znamená ty sluchatkách, vole, tu, mi to dělalo, tu. Měl to přijít, vole, asi to je počítačem, nevím. A co? Normálně poslouchám hudbu a dělá to tu a furt tak, vole. Andy asi, no, tak asi se tam i stalo, no. No nic, já jdu, tak se mějte. Jo, zatím. Díky za jízdy. Čau. Čau. User disconnected from your channel. To je další nemocnice, vole. Zas tu kurvu jedna už to nech. A to vyhodím oknem, co s tím je? Ty vole. To jde? Tady mi blbne zvukovka. Jak ti blbne? Jsem tam to jde, vole, jsem tam... Cože? Jsem tam jí to jde, jsem tam to udělal jakýsi zvuk, vole. Jaký zvuk? Tu a pak práskat a obrazovka nejde, vole, chvilku, vole. Jo.